přijest, odjest. Ale dneska na kolej třetí. Tak. Tuto výpku. Pak tady tuto. To je tady. Přeložíme kličku na kole třetí. Máme to zvýrazněný. A navěstilo. A vlak může jet. Tady jsou výhybky, tady kolejové závěrníky pro odjezd do Židenic, tady je pro vjezd od Židenic. Šest. 814 na kolej pátou je volno. A 4613 už nám tady jede. Už je ve druhém úseku. Už projel kolem návisidla, už bude u mě.